Ahoj, já jsem vám chtěl ukázat, když se bavíme o té malé kamere, kterou bychom dali dětem do ruky, tak o co nám vlastně jde, nebo ukázat, jak to vypadá, tak právě to držím v ruce. Je to taková malá hračka, která nabízí vlastně cokoliv, ať se hýbu, jak se hýbu, tak ona drží nějakou si stabilizaci. Můžu se s ní to je to, co, o čem mluvíme, že bychom chtěli jako přenést to divákovo oko těm moderátorům, tak aby zprostředkovaně ten divák byl součástí toho děje, toho průzkumu, všech těch zařízení, které navštívíme. No, tak já vám to jenom takhle ukážu, co to vlastně umí, tak jdu, projdu. Můžu chodit se všemi svými nedokonalostmi, si myslím, že je to zařízení vlastně jako dokonalé. Jo. Můžu se podívat kamkoliv a pořád je to vlastně nějakým způsobem zajímavý. Je to o tom, že můžu kamkoliv jako nahlížet, jo. Můžu nahlížet do útrop aut, které jsou do, no prostě, je to prostě pro mě zajímavé, je to něco, co my s kamerou nedokážeme se podívat, procházet. Jsou to prostě dobrý. Je to ten zkoumavý pohled a je to o tom, že se můžou vidět. Samozřejmě vím, že díky tomu jsem navrhoval, že se zbavíme dětí. To jo, ale v některých momentech, když budou sami něco procházet, tak je fajn, že vlastně jejich ruka si může i na něco jako šáhnout, jo, že se tam dostanou, že je to... A pořád si to dělají sami a je to ten divák, který je účasten toho. Je to ta technologie, kterou jsme tam dostali, tím pádem a nabízíme vlastně za chodu si to můžu přepnout do selfie módu, což znamená, je to takový ten moderátorská vychytávka, že i vlastně samotný to dítě se točí samo a je to ten YouTube styl, influence styl nebo všechny tady tyto, to, co je žádáno a dělám, co dělám, pořád mě to jako sleduje. Jo? Já tady zrovna teďka vidím kočku, tak si prostě přepnu a jdu prostě po kočce, která za mnou jde, že jo? Protože to jako je zajímavý, no. Můžu o tom komentovat a nevím co. A zase se můžu průběžně vrátit na mě. Myslím, že to je jako celý dobrý. Myslím, že je slyšet i, že je docela hezký zvuk teď právě. A za to všechno může i to, že mám tady na sobě, nechci na to šát, takový malej mikroport. Ona je to taková jako nevzhledná krabička, není úplně dělaná pro televizní vysílání, ale mohla by splňovat všechny ty internetové videa. Když by byl čas a my měli splněno to, co máme mít povinnostního dle scénáře, tak když ta děcka dostanou tuto věc do ruky, tenhle mikrofon, tak můžou si chodit, kde chtějí, vlastně po všech těch zařízeních, kde budem, protože to tam je zajímavé. Můžou obcházet policejní auta, hasičské auta a můžou se tam prolízat, můžou to komentovat jakkoliv a vznikne strašně moc právě těch videí, které budou na tom internetu. A to si myslím, že je jako hrozně fajn. No, tak máme ty kamery dvě. Jsme připraveni je použít. Chceme je co nejvíc využít. Vlastně chceme je, i ty kamery jako ukázat těma televizníma kamerami, ukázat ten princip toho, že ty děti si to točí. Což je, myslím, že už jsem to říkal, což je ta dostat ty technologie do ruky a vlastně udělat z těch moderátorů, nejenom jako moderátory nebo děti a moderátorku, nebo jak to nazvat, ale vlastně jako spolutvůrce toho pořadu. No, tak je to taková hračka, nevím, jestli jste to jako vlastně dostatečně to bylo vidět, ale dá se to celý připojit i na mobil, dá se to ovládat velice jednoduše, má to docela dobrou trvanlivost, myslím, baterku. A ještě to video pro Tomáše Táborského, který mu to taky pošlu, tak teď točím 1080p. Přijde mi to nejlepší, tak jenom tě, Tome, prosím, mrkni na to, jestli všechno sedí. Už ani stejně, prosím tě, nemůžeš říct ne, protože už jsme si to pořídili a už to prostě musíme použít. A už jsme na tom tak trochu jako koncepčně ten pořad i postavili. Tak to je vše a tak čau.